když člověk vidí ten Haškův odkaz tady na Lipnici, tak myslím si, že to by se teda autor pobavil opravdu, kdyby viděl to muzeum, který dneska je tady vytvořený v domečku, kde zemřel. A co všechno je tam napsané a jak se to tam prezentuje a co všechno se vlastně stalo po tom, co on odešel z tohoto světa. Že se na jeho slávě dneska nic vezli v živý rodina, která tady vaří Haškův guláš a jiný pochutiny, které jsou pojmenované často po hrdinech románu o Švejkovi, tak myslím si, že to by ho opravdu jako vlastně pobavilo a že on by tomuhletomu humoru i docela rozuměl. K samotnému hradu se váže Hašek, on sem opravdu chodil už jenom proto, že se tady scházela místní honorace, tak on samozřejmě patřil do toho kruhu té místní elity, tak byl to světoběžník, tady ty lidi nebyli často dál než v Německém Brodě a najednou tady byl člověk, který byl v Rusku, ve světě, daleko. Na Rusko se tehdy, myslím, běžný Čech koukal trochu jinak než dneska, protože zase neměl tu zkušenost, kterou my máme z 20. století. Možná to byl pohled plný naděje i. Takže myslím si, že on k tomu hradu patřil, Kliment Štěpánek, jeho písař, dokonce vzpomínal, že tady i opravdu psali v Mauthausu. To znamená, že části toho Švejka vznikly přímo ve zdech tohoto starobylého šlechtického sídla. No a potom on skutečně občas i na tom hradě prováděl. Ono se mu to stávalo možná omylem, někdy to možná dělal na schvál ze srandy. A myslím si, že to mohlo opravdu vypadat dost podobně, jak je to popsáno v povídce Průvodčí cizinců.